Česká republika se oteplila o 2 stupně za posledních 60 let. Česko se otepluje zhruba 2x rychleji než světový průměr. Ještě důležitější je sledovat tu příčinu, a tou je změna složení atmosféry. V atmosféře je teďka mnohem víc skleníkových plynů, zejména oxidu uhličitého, než tady bylo poslední 4 miliony let. Česká republika by to možná zvládla nějaké oteplení, ale jsme součástí světa. Mnohem větší dopady to bude mít v oblastech, ve kterých se produkují základní potraviny, pšenice, rýže a tak podobně, kde přesunout tady tuhle produkci potravin bude mnohem složitější. Technologicky je možné přestavit naši společnost tak, aby produkovala prakticky nulové emise skleníkových plynů. Od stavu, kdy přestaneme přidávat skleníkové plyny do atmosféry, do stavu, kdy bychom měli vidět zastavení klimatické změny, by mohlo být možná 10, možná 20 let. Ta setrvačnost klimatické změny není tak velká, jak se dříve čekalo. A tím pádem, pokud bychom dosáhli net zero uhlíkové neutrality někdy okolo roku 2050, tak možná někdy okolo roku 2060, tedy v době, kterou snad ještě můžeme zažít, bychom měli vidět zastavení klimatické změny. A co je k tomu potřeba? No, zejména transformace energetiky, přestat spalovat fosilní paliva a nahradit spalování fosilních paliv jinou výrobou energie. No a tohle je místo, kde se to týká přímo vaší firmy Gasnetu. To znamená, postupně a možná rychleji, než byste rádi, se bude transformovat biznisový model. Co můžu udělat jako jednotlivec, čím můžu přispět? Společnost nám říká, že jako jednotlivci jsme voliči, občané, spotřebitelé, ale mnohem víc můžeme udělat, když se přestaneme považovat za oddělené jednotlivce a všimneme si, že jsme součástí institucí nebo firem. A mluvím-li teď k zaměstnancům Gasnetu, tak bych řekl, pojďte si uvědomit, že jste součástí firmy, která je součástí sektoru energetiky. Pojďte transformovat firmu, pojďte transformovat sektor energetiky. To je to nejvíc, co můžete udělat pro zastavení klimatické změny.